Nazdar, Vašku. To je pro mě. No, ty jsi hodný. A karafiáty. Ale prosím tě, co si děláš takovou škodu? Co to máš na sobě? Tohle. Kdo ti to dal? Ale to jsem si koupila. Mám přece narozeniny. Kde jsi na to vzala? Je, promiň, málem bych zapomněla. Tady. Ale ani je neotvírej, už tam stejně není vůbec nic ke čtení. Takovou jsem jí uškrtit málo. Došetří má za tři, tak pravý náš lid. Všecko to vrátíš? To by tak hrálo, to všechno mi patří a budu to mít. Zabít je málo, proto hada pět roku střádám. A teď jsme si kvit. Spořím jak včela. A já na to dřela, já měla tě ráda. A jak si mít klid? Tak pojď, pojď si, ale honem. Casanovo, Don Juane, odpovím ti před zákonem, co bylo a co se stane. Mužský muž se ženská nezachová, teda nikdy. Odpusťte mu, přece paní Kučerová, tak odpusťte mu. Ať to bylo cokoliv, máte děti, paní Kučerová, to přece máte. Ženská musí myslet na děti, tak přece kvůli dětem. Odpusťte mu, paní Kučerová, odpusťte mu přece a začněte znova. Zas od začátku. Ženská musí umět trpěti. Pam, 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 pam. Pam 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 pam. Děkuji moc krát. Za málo. Prosím vás, Kučerovi jsou ve třetím? Ano. Jo, moment! Bavíte se dobře? Přišel ten pán, co o něm mluvil pan profesor. Nebudu vás dlouho unavovat. Jsem major Kalaš. Mám radost, že jste z toho venku. Můžete odpovědět? Snad ano. Ohlásím panu profesorovi, že jste přišel. Děkuji. Pozdravuji vás, slečna Dvorská. Doufám, že i pan profesor k vám brzy pustí. A teď trochu té policejní liriky. 27. jste nastoupil k splnění svého posledního úkolu. Pamatujete si ještě na ten den? Ano. Napřed jste byl v bance u ředitele Budínského. Pak jste šli do trezoru, přepočítali peníze a nesli je nahoru. Souhlasí? Ano. Tak jsme nasedli do auta. Černý Mercedes. No výborně, vidím, že vám paměť slouží znamení, že celkem nebude problém vzpomenout si na to, co se dělo uvnitř vagonu. Myslím dřív, než se vlak dal do pohybu. Ano. Jeli jsme autem do nádraží. Oni přinesli pytle s penězi do železničního vagonu.
vstoupil jsem s vránou. Vrána. Kde je vrán? Ten je na tom o něco hůř než vy. Prý to byl výbuch. Výbuch přišel až potom. Ale co se dělo uvnitř, v tom vagonu? Kdo tam vešel? Nejdřív jsem prohlédl vnitřek vagónu. Připadal jsem si tak nějak směšně úzkostlivý. Totiž Vojtíř vykládal o tom, že je blbost vozit peníze takhle. Že by si je dal do kufru a dovezl je daleko bezpečněji. Přel. Pak se vlak konečně rozjel. Vojtíř tady byl okamžitě jako doma. Bylo to směšné. Stěhuje miliony a hraje o desetníky. Ani ve snu by mě nenapadlo, že to takhle mohlo dopadnout. To bylo hrozné. Bylo hrozné. Dobrý večer, pastore Riversy. Dobrý večer, Jano Eliotová. Musíte mi prominout, že vám už piním podlahu, ale venku je nečas. Byl to vůbec zázrak dostat se z Mortnu až sem. Proč jste sem šel v takovém počasí? To není moc přívětivé ptát si hosta, proč přišel, že? Není. Ale vy víte, že jsem upřímná. Budete chtít jistě trochu čaje? Děkuji, neodmítnu. Napijte se, dokud je horký. Děkuji. Jste tu pořád sama. Myslím, že už máte dost těch němých knih a věčně prázdné světnice. Já tu nejsem tak sama, jak myslíte. A potom mám spoustu práce. Tyhle úkoly musím ještě upravit. Posaďte, ohřejte se. Já budu zatím pracovat. Můžu? Prosím.
Nechte školu školou, Jano Eliotová. Tu práci můžete dodělat jindy. Jsem totiž posledný zvědavostí a nebudu mít klid, dokud se nedozvím konec jednoho příběhu. Jakého příběhu? Doufám, že mě ho pomůžete vyluštit. Já? Váš osud totiž je podobný osudu jedné dívky, o které vám chci vyprávět. Smím? Prosím. Tak tedy. Asi před 20 lety jakýsi chudý pastor se zamiloval do dcery jednoho boháče. Ona si jej přes protest všech příbuzných vzala a za 2 roky na to oba manžele onemocněli a v bídě zemřeli. A zanechali po sobě děvče, které vlastně bylo už od narození odkázáno na lidumilnost. Vychovala jí její teta, jakási paní Rýdová. Je vám něco? Ne. Ano. Tak tedy. Paní Rýdová si ponechla to děvče u sebe do 10 let. Pak jí dala do ústavu, děvče se dobře učila. A později se stala učitelkou. Tak jako vy, Jano Eliotová. Je zajímavé, jak se to opravdu v mnohém podobá vašemu osudu. A právě proto mě to přivedlo na myšlenku, že budete mít pro to děvče pochopení. Měli bychom mít pochopení pro každého, kdo je slabý. Ano, ovšem, ovšem, ovšem. Tak tedy stala se učitelkou. Pán toho panství, kde nastoupila jako učitelka, se do ní zamiloval a později jí i nabídl manželství. V posledním okamžiku se ukázalo, že už ženat je, jeho žena žije a že tedy všechno to byl podvod. Dívka ještě téže noci opustila dům, s nikým se nerozloučila a od té doby jí nikdo nespatřil. Zajímavá historie. Ano, je zajímavá. Vyptávali se po ní po celém kraji, ale nikde nic vůbec, ani žádná stopa. Byla dokonce zveřejněna výzva v novinách, ale dívka zmizela a nikdo neví kam. To je podivné, že? Myslím, že v Anglii žije spousta dívek, které mají podobný osud. Skutečně? Sám dobře víte, že můj příběh je podobný. Totiž v tom, že jsem odešla z místa, kde jsem pracovala, hledala si nové. Ano, bloudila po Anglii a pokoušela se najít práci. Až jsem zaklepala u vás. Na neštěstí jste nebyl vy doma. Tak. Hana mě odehnala. Ale naštěstí jsem se vrátil včas. Nikdy vám to nezapomenu. Zachránili jste mi život. Večernice, vidíš mě? Večernice, pojď ke mně. Řekneš mi, kde najdu své švagry a... pak tě celičkou zulíbá. No, snad jsem tak moc neřekl. Až moc! Co si to, mládenečku, dovoluješ? Večernice je má. Pán ráčí být slečnin snoubenec? Ještě ne. Ale budu co nevidět. Pán si trpí horkou nemocí. Nebo zatmění mozku, ne? Což takhle obklad z jahodového listí? Drzí zpratku. Dosti urážek. Asi ti není známo, že máš před sebou prince z krve královské.
Pak se ovšem hluboce klaním. Hybaj! A opovaž sem ještě přijít do cesty! Kdo to je? Registruju. Ale nevím. Bacha, opatrně! Mám tam foťák! Tak a teď prosím o trochu klidu. Bubeníková. Jde. Zabadaj. Jde. Knitlová. No, Knitlová. Jo, tady. Jon. Zde. Novák. Tu jsem. No, jsi slovenské národnosti, Nováku, nebo co? No tak, no. V tom případě... Já. Dopadne. Či je to? Mám jí bezinfekčnost. Co je? Pozor. Ptám se, či je to? Tak dovím se to? Já to nechápu, pane profesore. To mi tam musela dát asi máma nebo sestra. To ona vždycky. Na přilepšenou. Hečte, Zabadaj, tak aby bylo jasno. Tohle je povinný školní kurz. A ten má svoje pravidla. Jestli od téhle chvíle najdu u někoho alkohol, tak bude z našeho kurzu bez milosti vyloučen. Můžu si to dát dovnitř, tati? Zase zmizela. Jak to jenom dělá? Veličenstvo, já si vzpomínám, že jsem ten kouzelný plášť ukryl na bezpečné místo. Ale bohužel nevím kam. Veličenstvo, přijeli pánové Holmes a Watson. Ano, že prosím. Vítám vás, pane Holmesi. Vás tež, milý doktore. Prosím, jakou jste měli cestu? Pan Holmes je vynikající řidič, veličenstvo. Chvílemi jsme se řídili až 12 mil v hodině. Ale vy jste šílenec, Holmes. Dostal jste můj dopis? Jinak bych tady nebyl. Jste tedy ochoten ujmout se toho úkolu? Škoda, že jste nás nepovolal dříve. Odkrývat tak staré stopy. Pořád jsme doufali, že si pomůžeme sami. Jak vám chutnala rýže, veličenstvo? Jak víte, že jsem měl k obědu rýži? Neuvěřitelné. Holmesovi neujde vůbec nic, veličenstvo.
Jsem pevně přesvědčen, pánové, že mi pomůžete. Bude se vám dobře pátrat. Nikde nikoho nepotkáte. Všichni budou na přednášce pana Gullivera. Začne za malou chvíli. A o čem přednáší? O ostrově Pultanela. Správně, Holmesi. Jak jste to uhádl? Já nehádám, veličenstvo. Já vím. Tlak vzduchu dnes v 8 hodin ráno, vyjádřený v hektopaskalech, násobený délkou cest pana Gullivera. Žádnou jinou logickou možnost prostě nedává. Dlužím ti za včerejšek. Nebejt tebe, už bych tady takhle nestál. Ale, že mluvíte, pan táto? Jo, nech bejt. Abys věděl, že jsem uznalej. Mám pro tebe něco. Jak říkám, nemám nic proti. I když jsem, pravda, pro dolu myslel, vejš, ale vybral jsi sama. A který táta by nekoukal na štěstí své děti. Náš grunt znáš, práci, aby ti jeden bránil. Tak, na vaše štěstí, děti. Děkuju vám, hospodáři. Avšak, jestli mi chcete opravdu dát svou dceru, prosím o tu nevlastní. O Markýtku. Ale Markýta nemá nic. Bez tak je tu trpěná jen kvůli nebožce matce. Co nevidět, půjde žebrotou. O to se sama postarám. Nehledám zlatý dům, ale zlatý srdce. A to jsem našel u ní. A teď pan táto. Dáte nám svý požehnání. Rozmysli se, Honzo. Buď to já, anebo žádná. Radši jsem tomu komisaři řekl všechno. O Wilberovi, o Belotovi, o žárlivci Maxovi. I o Odil. A co na to komisař? No, řekl, že to do sebe zapadá, teda na první pohled. A hlavně přestal věřit, že jsem se rozhodl se vším skoncovat dobrovolně. Doufám, že i vám už je to jasný. Ano. I když v jistém okamžiku jsem měl pocit, že jste schopen utéct si z boje. Co, divíte se? Poslyšte, Pole, vy vážně věříte, že ty hrůzy v penzionu má na svědomí ta Odil? Pro boha, co mohla mít třeba proti vám? Byl jsem pro ní časovaná bomba. Věděl jsem, že má na svědomí Belota i Wilbera. Taky jsem znal její motiv. Strach, že jí Max ze žárlivosti vyhodí na ulici, ona zůstane bez jediného franku, jako ve 20 letech. Víte, Pole, já byl vámi. Začnu znovu psát. To by vám ohromně pomohlo. Musíte změnit taktiku boje s osudem. Co ten váš vnuk v Austrálii? Nepozval byste ho třeba? Tak tomu jsem napsal a slíbil, že přijede v den, kdy mě budou propouštět. Výborně, výborně. A já vám k tomu navíc dám přečíst svoje vzpomínky z odboje. To vás definitivně přivede na úplně jiné myšlenky. No slyšte, vážený pane generále André de Coane, mě napadá, že já jsem vás vlastně nikdy neviděl v uniformě. No. No co, měl jste jim vůbec někdy? No? No tak, dovolte, Pole.
Pardon, pane generále. Toho Christiana de Rochemont si budete přát naservírovat do klubu nebo na pokoji? Až jak bude chtít přítel Paul. Poslyšte, dnes by měl přijet vnuk pana Martona. Ještě se neozval? Už je tady někde. Clementina se ho ujala kvůli ubytování. Chce tu být pár dní, prý aby si dědečka konečně trochu užil. Ještě nějaké přání? Ne, děkuji. Copak jsem sakra mohla vědět, že se z toho dostane? Že ty prášky budou mít tak malý účinek. 3 modrý, 3 červený. Přesně, jak si to plánoval. Nežijte tak. Radši rychle přemýšlejte, co dál. Uvědomte si, že nemám ani na zpáteční letenku. Kvůli vám. Žádný strachy, pane Martone. Já svý slovo vždycky dodržím. Kdybyste chtěl odletět? No, až bude s čím. Bydlet budete naproti jeho pokoji. Až bude po všem, potrvá sice ještě nějaký čas vyřízení pozůstalosti. Ale myslím, že tak do měsíce byste měl být doma. A aby bylo jasný, pane Martone, nenechám vás odletět, dokud se nevyrovnáme. No, tak s tím počítám. Ten chlap všechno slyšel. Paní ředitelko! Paní ředitelko! Být vámi, tak to sluchátko položím. Ušák. A já teď nevím, kudy zpátky. Ušák? Jaký ušák? No přeci tenhle. Co se vám schovává pod plášť? Měl byste si na něj dávat větší pozor, aby se znova nechytil do oka, je jich teď v lesích plno. Aha, tak to jsi ty. To je kdo? No, ta, co ho zachránila. Nebýt jí, kdo ví, jak by to s chudáčkem dopadlo. No zase tak moc by se nestalo. To jsme snad ani neslyšeli, co? Nezdá se ti, bratře Ledne, že bys mohl být trochu víc mrazivější. Leden? To je legrační jmenovací jako měsíc. Jsi celá prokřehlá, pojď se ohřát. Jo, kucí, teď se ji nenecháme zmrznout, ne? Musíš to s tou zimou tak přehánět? Je to podle všeho hodné a milé děvče. To by si nezasloužila. Tady, Duben. Duben je krásný. V dubnu toho ještě tady, moc nekvete. Tady. Červený je příjemný. Děkuju. Až ohřeješ,
rádi ti ukážeme cestu do údolí. Ale na oplátku nám pověs, jak ti říkají. A cože tak sama bloudíš horami? Tatínek mi dal jméno Maruška. Yeah. A v horách skáním fialky. Fialky? Teď? Já vládnu jako prosinec. No, macecha mě pro ně poslala kvůli naší květce, aby se mohla vdát. Jenomže je všude sníh a mráz. A já se bez nich nemůžu vrátit domů. Kdybych jenom věděla, kde je najít, klidně i z toho sněhu a ledu vyhrabu. A co to je za ženskou? Poslat někoho v zimě pro kytky. Já bych ji dal. Tatínek ji měl rád. A sama mu slíbila, že se o mě postará jako o vlastní. Za všechno může ten Karel. Fialky si navymýšlel a bez nich prý si sestřičku nevezme. Ale třeba by to šlo nějak zařídit, co říkáš? Ne, to nelze zařídit. Možná, kdyby se trochu zamhouřilo jedno oko. Ne, co? Ani to ne. No já teda mouření absolutně nesnáším, ale no, pro jedno. Přece nám zachránila našeho ušáka. Tvýho ušáka. Ale kdyby to znamenalo, že tady Marušce pomůžeme, tak já bych pro dnešek souhlasil s tím, že je to náš ušák, co? Únor milý polesílí. No tak dobře, no. Ale no výjimečně. Nová fialky. Březen. Ale moje voněj líp. Zrovna duben. Opravdu máte fialky? Ha. Ale jenom na chvíli. A ne jak posledně. A dost. To stačí.